Národní galerie zahajuje 19. února výstavní sezónu 2015. Do budoucna budeme výstavní sezónu členit na tři základní programové klastry. Ten jeden bude spojen právě se zahájením, to bude zimní, zpravidla se bude konat v únoru, druhý bude letní, koncentrovaný do června a třetí podzimní, přelom září-října. Celou akci toho 19. února diskutujeme velmi intenzivně s kolegou Budakem, šéfkurátorem Národní galerie, který je také tím hlavním motorem těch dramaturgických změn. February 19th is going to mark the inauguration of new season, the kick-off of the program of 2015. For the first time, we are going to open five exhibitions and one evening, five exhibitions of various media. Když na začátku roku 1998 zemřel vynikající český sochař Zbyněk Sekal ve Vídni, ukázalo se, že v posledních měsících života završil podobu svého ateliéru do podoby fascinujícího gesamtkunstwerku. Její podtitul je Meziválečná kulturní scéna, což je i část, která vlastně charakterizuje úsek, na který jsme se především zaměřili, což jsou 30. léta Kokoškova v Praze. Naše výstava začíná rokem 68 prvním cyklem Bílých kreseb a je nutno poznamenat, že pro Kolíbala jsou kresby definitivní prací, definitivním dílem, nikoli jenom jaksi nějakou přípravnou fází pro nějaké pozdější realizace. Co je kolektivní sen? V čem bydlíte a v čem jste bydleli za posledních 100 let? 90% bydlení v Československu a 100 milionů metrů čtverečních v atomizované modernitě vám přivážíme v expozici z Benátského bienále Český národní pavilon tady ve Veletržním paláci. Tahle dosud nevyužívaná část Veletržního paláce bude sloužit k novému stabilnímu programu zaměřenému na pohyblivý obraz, video a film. Architekturu prostoru pojme rakouský umělec Josef Dabernik a vizuální styl bude dílem britského umělce Liama Gillika. The opening on February 19th will be accompanied by a series of panel discussions, lectures, performances, concerts that start already on Wednesday, February 18th, and they're going to run down to February 21st, Saturday. I hope everybody is going to find something for himself or herself to enjoy this very important for the National Gallery moment.